Činka 89. Ne, ty pič... What's up? To je Kuba To je Anet. a dnes jdeme společně zjistit, Jestli Brňáci znají pole. tak pojďte s náma. Kolik si myslíš, že stojí tahle ta palačinka a tahle ta pizza? Počkej, tak palačinka, co v tom je, Nutella a banán. Nutella je docela drahá, tak třeba 120 korun a pizza 150, něco takového. Obojí míň. Palačinka 67 korun a pizza 134, to je 2x67. Pizza celá 116 a palačinka 89. Ne. A víš, odkud jsou? No a odkud? Z pole. Co to je? To neznám. Já dávám 165. 120. Jste hodně To jste blízko. hodně blízko. 130, Ne, míň. Ty Bez... 110, Je to přesných 116 korun. Víte, odkud je tato pizza? Vodka? Výborně, No, spoje. Můžete nám říct, prosím, kolik si myslíte, že stojí tato palačinka? třeba 90 korun. 80. No, jste blízko, 89 stojí. A víte, kolik stojí tady ta celá pizza? 120 nám myslím. Přesně 116 korun. A, Ty korunky jenom. a víte, odkud jsme? Poje. Chodíte tam často? Docela jo. Tak super, tak se tam příště uvidíme.